Je to můj oblíbený partner, já s ním mám ráda. Známe se prakticky nejdýl, skoro od školy vypukla. Ale já nesnáším fyzické násilí při improvizaci a manipulace jakékoliv s mým tělem, které jsou na hranici, zdali to vyjde nebo ne, zdali mi to ublíží nebo ne. A posledně mi schodil na hlavu lampičku a doteď mám na levu podélnou bouli v podstatě, která si myslím, že už mi nezmizí. Takže máme králem, takže výborně, protože tady máme pěšáčky, tady myslím je koníček, upozorňujte, že nahoře je to skleněné nebo keramické, čili když to zničíš celé, je to keramické, když to zničíš, tak to zaplatíš v šánku, to tady budeš hrát ještě hodně dlouho, než to splatíš. Takže prosím vás, vidíte sami, jo, toto vůbec nebylo naplánované, s tímhle jsem já nemohla absolutně počítat, že partner po mně hned na začátku bude házet figurky, zvláště, že vypadá tak skvěle a... Ty, ale ty to fakt rozbiješ, tak jsi normální. Čili představení je prostě plně improvizované, většinou to říkám na konci, na začátku kdo hraje, takže na kontrabas je to kontrabas. Na kontrabas hraje Petr Hebnár, na dechy a zřejmě balafon hraje Marcel Bárta a zpěv a kajtra a mrtě dalších nástrojů hraje Zuzka Rinková, já jsem Simona Babčáková a Tomáš Pospíšil i Gastor. Já jsem vše hra zádová, ale vůbec se to neujalo, ta přezdívka, takže asi jdeme od toho. Musím se smířit s tím, že prostě... Ne všechno mi v životě vyjde. Není to poprvé, asi ani naposled. Takže, a toto je taky, to vypadá jako vzácný hudební nástroj, i když je rozbitý, takže jestli to rozbiješ, tak to mě nevím teda opravdu. Takže takhle, jo. Jsem řekla si všechno. A asi to taky říkám na konci a řeknu vám to teď, že mám dneska jako 30 let. Těch 30 nám dala dnešní představení a potom je mejdánek, na který jste všichni zvaní, protože z mých kámošů, který jsem si pozvala, přišel asi jenom Honzi Kucka a asi další dva nebo tři lidi, abych jako neurazila. A je tam prostě strašně moc bravorovýho guláše a prostě nějaký občerstvení, nějaký výklad pivko, takže potom na konci vám řeknu, kde to je asi 200 metrů níž tady na ulici, čili nic dalekýho. Takže už teď to předu vás zvu, abyste se mohli těšit a třeba to někdy překoná, tedy by tam byly nějaký chvilky, které třeba pro vás budou třeba náročnější, tak můžete myslet na ten bravorový guláš a na to pivko a víčko. Děkujeme! Kde se asi podává?
padá. Svítilna nedoletí na dno té chodby. Vůbec nevím, co tam je. Zkusím to přejít. Dobrý, jsem na druhé straně. Terenci! Nevadí, teda půjdu dál chodbou. Vyndám z kapsy křídu a budu dělat značky. Takový ty křížky. Bílý křížky budu dělat, Terenci. Jdu dál. Světlo letí ze svítilny. Pokou chodbou dál. Světlo proráží tmu, jak zbíjí.